Mocky Knives. Ten už jak vemete do ruky, tak na vás okamžitě dechne Japonsko. Jejich precizní nožířská práce. Firma Mocky používá Aus 8 a VG 10, tohleto je VG 10. Krásný dutej výbrus. To vidět hezky v tom, v té hře světel. Velice řezivá čepelka. Použitelný jako malý lovecký nůž, jako EDCčko výborný. Myslím si, že perfektní právě na jako EDC. A bez pohyblivého čepu, což je vždycky výhoda u nože. I pouzdro celkem nahrává tomu dennímu nošení. Asi ne k obleku, ale k džínám perfektně.